Ahoj, já jsem Vinkýř, vítám vás u dnešního dalšího a nového týdenního week vlogu. Máme tady teďka momentálně pondělí ráno, 9:45 dopoledne a jak už vidíte, teda jsme po tripu zpátky doma v České republice. Musím říct, že ten trip byl dost dlouhý a hlavně v tento případě to bylo docela i psychicky náročný, finančně samozřejmě taky, ale fakt jako já jsem byl přišel totálně unavený. Patrik ten přišel totálně unavený, Ondra ten odjížděl z Brna. Jsme teda každý z nás dojeli domů a pořádně jsme se vyspali, což bylo asi taky to nejlepší. Jinak co se týče, tak nakonec to všechno dobře dopadlo. Videa máme natočený, můžete se těšit na vážně teda jako super lokace. Patrik teda natočil jenom jedno video, a to z opuštěné a zachovalé i hlídané nemocnice v jednom polském městě, kde jsme tam jeli dohromady skoro 7 hodin, takže fakt dlouhá cesta. Já jsem teda s Ondrou ještě natočil dvě nemocnice, tím je vlastně opuštěná nemocnice Maltenských rytířů, možná už znáte, kde vlastně fungoval kdysi i Lebensborn, takže o to se můžete těšit taky. A pak ještě jsem s Ondrou natočil i opuštěnou vojenskou nemocnici. Takže od nás teda čekejte 3 videa, ode mě teda 4, protože já jsem vlastně tu zachovalou nemocnici dal do 2 dílů, takže se fakt máte na co těšit. A jinak, když jsme u těch videí, tak teďka ve středu vyjde video z opuštěného domu hluboko v lese, kde jsem se s Patrikem necítil úplně dobře. A jo, ostatní už to vydali, já ještě ne, protože jsem teďka fakt nestíhal. Takže se na to můžete těšit teďka ve středu. No a další týden ve středu se můžete těšit na opuštěnou psychiatrickou léčebnu ze Slovenska. Jo, taky to už ostatní vydali, já ještě ne, takže to je tak. Jinak mám ještě i opuštěný kemp, na ten se můžete těšit až za 2 týdny. Takže to asi tak, to jsou ještě ty staré urbexy, které jsme natáčili asi před měsícem, skoro 2 měsícema. A až to všechno tohleto vyjde, tak se potom vrhnu na stříhání těch nových urbexů. Už máme momentálně další den, tím je úterý, máme za asi 10 minut 11:30 poledne. Já teďka tady momentálně vařím tady kuřecí vývar. Tak nějak tady trošku snažím učit vařit. A mezi tím teda už tady začínají nám dělat i novou silnici. Což je vlastně ta hlavní cesta, která se vede, protože vlastně pro mě, jak Patrik přijel v pátek, tak jel vlastně zadní cestou a ta byla, nebo ta je úplně celá dojebaná, že je totálně děravá, sami výmoly, a pak samozřejmě Patrik mi nadával, že co to je za cestu, že si tam málem jako rozbil auto, což já samozřejmě mu věřím. A jsem mu prostě řekl, no tak tady ta cesta se opravuje, tak jediná možnost je prostě zadem, že? No, takže jsem mu teďka teda poslal zprávu, že už tady tu cestu teda začínají finišovat, čili počítám, že do konce tohoto měsíce, což vlastně říkali tady i místní, že do konce tohoto měsíce bude silnice hotová a teďka pokládají asfalt, takže by to bylo dobrý. Takže určitě pokud zase do budoucna něco naplánujeme, někam zase nějaký trip, tak určitě může přijet už zadní cestou pěkně na parkoviště a nemusí se někde ceptat zadem. Takže to je tak. Jinak bych chtěl ještě informovat, že tuto sobotu bude livestream, takže rozhodně doražte tuto sobotu v 19:30 na mém YouTube. Pobavíme se vlastně o tom tripu, co jsme zažili, co jsme natočili a podobně. Myslím si, že možná Patrik či Ondra bude mít stream dřív, ale kdo ví, pokud ne, tak aspoň mám stream já, čili aspoň vám v tom všechno řeknu, jaký ten trip celý byl, co jsme si odnesli, co nás třeba potkalo po cestě a podobně. Takže budu moc rád, když dorazíte v sobotu na stream. To asi tak. Já teda tady začnu tady ještě to vařit, protože nějak v jednu jde autobus, tak ať ho stihnu. A jo, to asi tak. Tak už máme momentálně čtvrtek, máme tak nějak poledne, za chviličku 12:30. No, samozřejmě teďka mi čeká ještě se trošku udělat takovou sprchu, takovou koupel, než půjdu do práce, protože jsme máme docela vedra. A není to zrovna úplně příjemný, když se na vás všechno lepí. Jinak máme teda za chviličku i konec měsíc srpen a začíná nám září. No a tak nějak s Ondrou teďka tak dodatečně plánujeme a máme takový plány na vlastně září, možná na říjen, že bychom chtěli ještě něco společně nebo takhle něco zandat rozhodně. Ale je to jenom to zvětšení v rámci plánování, uvidíme, jak to celé dopadne. Jak víte, tak ke konci září vlastně ještě to není úplně 100% domluvený. Ale pomalinku, ale jistě už si začnu domlouvat s tím kamarádem vlastně trip do Polska, takže tam pojedu jenom ve dvou, takže se máte fakt na co těšit. Jinak mi teda čeká ještě teď stříhání videí nějakých, teďka mezi tím už vyšlo video z opuštěného domu, takže pokud jste ho neviděli, tak včera vyšlo na mém YouTube, tak budu moc rád, když se na ně podíváte. Jinak další středu vyjde video z opuštěné psychiatrické léčebny a psychiatrické nemocnice na Slovensku,
takže na to se můžete těšit teďka ve středu ve 20 hodin. A další týden vyjde vlastně další video a to je vlastně z opuštěného kempu, kde jsme vlastně byli asi před 2 měsícema, takže to jsou ještě vlastně ty staré videa, která jsem vlastně natáčel z minula, takže na to si můžete těšit ten další týden opět ve středu ve 20 hodin. Jinak další ještě informace, které rozhodně jsou dost důležité, a to, že tuto sobotu v 19.30 bude livestream, takže budeme moc rádi dorazit a pokecáme například ohledně posledního tripu do Polska, jak jsme jeli. Rozhodně mám vám co říct a rozhodně budu moc rád, když přijdete. Jinak ten další týden v pátek normálně bude stream v 19.30. Ten stream je to bude trošku kratší, protože vlastně potom pojedu do práce na noční, takže nebudete stream tak moc dlouhé, počítáte maximálně půl hodinky, hodinku, takže to asi něco takhle k tomu. Takže na to se můžete těšit příští týden. Takže to asi něco takhle k tomu. Já si teda hodím koupel, no a za asi hodinku mi jede autobus. Tak už máme tady další ten. Máme teda samozřejmě odpoledne a máme už pátek. Právě ve středu můžu vám teda říct, že vyjde další video. Tím je teda video z opuštěné psychiatrické nemocnice ze Slovenska. My jsme tam byli minulý měsíc nebo je to skoro 2 měsíce zpátky. Takže na to se můžete těšit teďka ve středu. Samozřejmě ještě to na YouTube není, ale chci to teďka nahrát o víkendu. Takže budu moc rád, když se podíváte, no a případně to nějak vylajkujete. No, takže to asi něco takhle k tomu. A zatímco tady máme zítra posledního srpna, pak máme teda už září. A určitě většina z vás právě jde opět do školy, tak vám samozřejmě chci takhle popřát dopředu hlavně dobrý školní rok. A hlavně, co vám daří. A také se hlavně učte a poslouchejte, co vám učitel či učitelka říká. Takže to asi takhle. Já teda už se jdu do Volíku nachystat, protože za nějakých 10 minut jede autobus, takže to stihnu. No a naštěstí dneska je teda pátek, takže počítám, že dneska budu končit asi dřív, ale ještě uvidíme. Tak už máme momentálně další den, tím je sobota večer, máme už čtvrt na 11 hodin. Jo, teďka ten stream je takový všelijak rozsekanej, protože fakt mám teďka hodně práce a pořádně ani nestíhám do toho týdenního vlogu dávat nějaké záběry. Takže pokud vám přijde takovej, řekněme, monotematický, jo, tak se samozřejmě omlouvám, ale prostě tento týden se neúplně udály nějaké věci, fakt nebylo to nic moc. Takže uvidíme ten další týden. Jinak tím pádem bych i ukončil tento týdenní vlog a zatím to už máme sobotu a zítra už je neděle. Tak chci tenhle ten týdenní vlog rychle rozstříhat, dát ho na YouTube, abyste ho viděli. Takže pokud se vám tohleto video líbilo, tak nezapomeňte zanechat like, odběr i zvoneček a rozhodně i případně follow na Instagramu, kde veškeré odkazy máte dole v popisku pod tímto videem. Jinak odkaz i na můj druhý YouTube kanál Hudební Tier máte také dole v popisku, takže pokud jste neviděli případně poslední song, tak si běžte podívat a budu moc rád, když tam hodíte i odběr, protože 14. září vyjde další song, což je za 14 dní, čili 2 týdny. Takže to už je ode mě úplně všechno a těším se opět na další týdenní vlog příští týden v neděli opět ve 12 hodin. A jinak teďka ve středu se můžete těšit na video z opuštěné psychiatrické léčebny na Slovensku. Takže to už je ode mě všechno a ahoj!